koupila ještě na ramínka takovou jenom, taky takovou delší blůzku. Jako pod prsama rozstříženou do Včka. Mně se jí to sekne, jako mám se mrcha se vytáhla teďka. Ty samozřejmě nosit už pod prsenku, že jo? No jasně. To by nešlo jako bez pod prsenky cokoliv. Trapná úplně. Závodníci chtěli, co bychom si přáli, 30. vítězství.